can start shooting. Vergiss nicht, 2 Sekunden vorher und 2 Sekunden nachher. Das Handy so aussagen hier. Ja, start. Ja, vlastně můžeš se dívat mimo kamery, ne? Jak to bude vypadat? Chaut? No. Já jsem jít in die kamera šel. Není to tak zlý? In die kamera eigentlich schauen, aber vergiss nicht, 2 Sekunden vorher. To je blbý, to je blbý. Vergiss nicht, dass ein paar Sekunden vorher. Aber anschluss musst du održit tady. Ja, ich lass grad laufen. Takhle. Když takhle? Sula. Ne, to je bude dole. Že já se dívám mimo kameru, že jo? Stejně mimo kameru. Všechno bude mimo kameru, dobře, dobrý, pojď. Ne, drž to tam, pojď. Okay. A co už? Jo, začni, kdy chceš, už začíme. Dobrý. Dobrý den, jsme v německém městečku Tojušnic, nedaleko českých hranic. A chceme se mi s nich zeptat, co si myslí o nedávných případech zemětřesení, ke kterým došlo v řadě evropských států. První zemětřesení, které zasáhlo Itálii, Čech šokovalo. Tato přírodní katastrofa postihla i Francii, Rakousko a taky Českou republiku. Včera. Dobrý, v pohodě. Ale teď bych to vyzkoušela i s těma holkama, jak začnu odpovídat.